Návlačí Berka. V dnešním videu se podíváme na moji rutinu s opalovákama, protože když jste u vody a padí na vás 3 kilometrový sluníčko nebo 3 watový sluníčko jak elektrika, tak asi potřebujete trošku namazat. Jo, a předem se chci omluvit za ten hlas. Je trošku bídnej, no, co na to říct. Takže jako první si přidávám takovejhle krémík. Pardon, že slyšte něco, moje mamka ještě rozbaluje stan tady ke skluzavce, kde kterou si pak přijďte podívat, je to Friedlight Slide. Vždycky z toho takto namažu, začínám rukama, což může vás tady, co vlastně můžeme přeskočit. Namazaný ruce i nohy. A jako další vždycky obličej, který si vždycky dávám takhle 30, jako jsem si dávala i to. A nikdy to nedělám takto, ale... No ano, já jsem vám to tady toto. Tak to rozmažu vždycky a to takhle počuťupkám nebo rozmazávám, protože mi to přijde takový nejlehčí. Než abych třeba jako tak to dělala. Pardon, že jsem trošku to prostě nachcípaná. Další vezmu tady 50. To vám taky může udělat to sluníčko, jim řekni. No, to no. To vám taky může udělat to sluníčko, no. Jo. Já si tady dodám teďka tu 50. A jenom bych vám řekl, že tahle to vám taky můžu udělat to sluníčko, já byla nachcípaná. A jsem pořád trošku, ale dneska vyjde vlog z toho, jak vlastně jdu na pouť, nebo pouť, takový mini vlog jako short. A budu prostě dát důbskou tady pouť, ale takovou, no prostě pouť je to. Takže si jako další dám takhle 6, což je takový jenom olejček, aby jsem to jako zafixovala, jako fixační spray, to v podstatě funguje. Zároveň vydáme švamka, což vy u toho nebudete. Prostě takhle stříknete všude po těle, což se můžete přeskočit. Tady. A jako další, nebo jak kdy, jako další si dám tady to. Teďka bylo v ledničce, aby to nerozteklo se, spíš to trochu zmrzlo. Koukni. Já tak to trošku na rty. Tak vezmu a dám to takhle. Na obličej a zbytek to rozmažu do ruku. To hodně vyživuje. Ještě takový fun fact, že dneska vidíte mini vlog a jako short. A budu vlastně si poutě, jak jsem říkala, a budu na té jedné atrakci i točit, jak to, což asi nebudu.